To si děláš prdel, co jsi to udělal ty? Já ho knokajnu ránu, kdo. Do pauzu. Je mrtvej, je mrtvej. Dobrý, díky. Tenhle barák žlutej. Jo. Tady nahoře ty vole. Ten šel nejvíc. Pěkně, pěkně. Tady u mě v baráku. Jo, vidím ho tam nahoře. Dobrý, nice. Mrtvý všichni? Ok. Harry, jdu do baráku. On tady lutí. Au, venku, venku. Venku, venku. To si děláš prdel, co jsi to udělal teď? Nevím. To je čurák, ty. Dobrý. Já ho vidím. Au! Co? Jak to? Tam se plazí ten debil. Tamhle to jsou retardi tohle. Dostal. Viděl jsi to? Já jo, viděl. Nový, ale co to bylo? To seš, no. To jsme posrali trošku oba. Ten je úplně debil. Za stromem nalevo pak a tenhle debil co dělal. Jo, vidím ho. Jedno klej ten nalevo. Ok, tak rychle teda. Auto, rychle auto a jeden. Počkej, tam ten dostal držku. Dělej, dělej, do píči, dělej. Ale nechouši, ty. Jeď, rovně, rovně, jeď, nasr na to, jeď rovně. To má je to kál. Je to dva, jo. Tady to parkník, tomu šutru. Jsem krásný. Dobrý, to jsme potřebovali, aby ho noknul, jinak bysme tam chcípli. Ale já jdu tady trošku, ale blíž, ať vidím, jo. Hmm. On tady už je na blízko, ty vedu. Vidím, vidím. Jdu. Hazím tam nade. Nechoď k tomu kameni, hazím tam nade. On běží dál, on je dál, tak to nic. My jsou dva. Nochle jeden. Ještě toho druhýho někde. To dělal jsem ho jenom. To je ze spoda po nás, ty vole. Kurva, a jo. Prosím, prosím, Petře. Jasně. Kurva, dále. Dobrý, teď jsem safe, nemám vestu, ale. Dobrý. Cepit, přesně ty kokoši. Já potřebuji tu vestu, víš, no. Tam jeden leží, ty vole. Dělej. Dělej do kruku. Škoda, ne, takový pivníka, ten to zaslužil. Máme celý squad do píči. Budeš hrát jak svině za chvíli. Musím jak k tomu autu, já běžím dozadu. Jo, jo, vám. Že se mne uviděj. To ne, Petr jsem přílak. No, je to jediná možnost. No tak já to zkusím, já to jedu. Ale najdem na ně, vole. Bysme jinak nestihli. Jako byste se zastavili. Jak to, že žijem? Kamo, rychle dovnitř. Máte 20 vteřin, no. Jak to, že žijem, kámo? Nevím. Oni byli úplně leví. Už jdou, už jdou. Jeden je not. Granát, ty pičo. Stojí to za barák, ne? Rychle. Stavuj pod kopec, serem na to, jdeme do... Že jo, já bych taky řekl. Ty vole, ještě, že, chápeš, kamo, já bych dostal hit a čau. Jeden, stačil myslím, jeden že každý hit. Jeden hit a čau prostě. A oni netrefili ani jednoho, kámo. Jak se to povedlo, tohleto? A ještě, kdybych tam vzal shooter. My si vůbec nezasloužíme žít teď, ty vole. To ani předtím. Kámo. No, už tady běží. Nevím, nevidím. No klej. Teda nic setni, kvěli do setni. Ten byl noklej ještě jeden. Hra, to už žere, to už tam nemůžu dovolit být. Tady chci. Já to risknu, já to risknu, jestli má vestu. Nemá nic vůbec, ty vole. Ty to byl nějaký starter pack, ty vole. To je hovno. Já se docela bojím, jako. Co bojím spíš toho, co je před náma? Jsou tam lidi, kámo.
čum. U kamene. Střídíme, pojď. Počkej, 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 ty vole, kámo. Páni. Já vůbec nevím, kde ani. Dostali jak svině. Každý má dva hity aspoň. Ale Petr na tohle nemá emo, kámo, už to pocej. Tady máš zelený kámo. Ještě. Musíme k ním, ale k tomu šutru. Dobrý, oni to stáhli. Tady v tom baráku někdo bude. Ty pičo, no. A jsem píči jak svině, vole. To jsem posral do píči. Mám monitor, is my monitor. Jak ty půjdeš, fraj. Give me a weapon. Batužinu beru si. Pak vykouřím penisy. Tyhle sosnovka, jo. Nesmím skákat oknama, abych nedělal bordely. Ten lootfest je tak annoying, ty vole. Já si dám skvody v jednom. A do celých pošinek jde týpek, co to hraje taky v jednom. To mě poser, ty vole. No tak to jsme tady v píči oba, Borče. Peťo? No? Tady mluvíš. Mluvím. O čem? Ale já jsem si zapnul. Co jsi zapnul, vole? Hru jsem si zapnul. Jakou? Tady jsem si zapnul. Zapnul jsem si skvady v solu, vole. Asi tu chcípnu. Stáváš na pět. I got no time for this shit, mate. Ty piče, to na mě sežere už podle mě. Ty vole, ještě ten disk jsem nereklamoval furt. Jsem vyplnil a nebyl jsem na poště, jak nemáme auto, tak jsem nikdo. Ty já jsem teď dojel, tady někdo se váhl, ale to mě poser. Ty já jdu po mostě a tady prostě je noklej týpek, vole. Končí úplně nejvíc debil nějak může, ty vole.
Tvě tady auto. Prostředku přímo, no to je místo jak hovno. Ještě ty červený hadry, to je debil. Má 15-kový scope, to mě poser. No, to asi nebude potřeba ta 15-ka. Ale vezmu si ji na to, že jo. Tři lidi, ty vole. Prosím! Jo! Já to dal! Tak to bylo close as fuck. První solo proti squadu teď a dám si to, ty. Fuj, to bylo, ty vole, docela... Docela mě z toho buší srdíčko, hoši. Ty byly metry. Půl vteřiny a jsem na mrtku. On kdyby si lehnul, tak je v pohodě, ty vole, podle mě. Ne, kdyby si lehnul, kdyby si tam hodil smoke, tak já jsem tu v píči, abych nevyběhl nic. Fuj. I like what you got. Good job.